Svaly, humor nebo přirozené charisma. Všechny tyto zbraně se dají použít, když chce muž získat srdce ženy. A právě tohle prostředí si zvolil slovenský slavík Miroš Birka pro natočení nového videoklipu. Zpěvačka Martina Pártlová za poslední dobu neuvěřitelně zkrásněla. Zhubla a zapracovala na své postavě. Jak se jí to podařilo? Pojďte se podívat. Britský zpěvák George Michael je v Praze. V těchto chvílích začíná jeho koncert ve Státní opeře, kterým zahájí svou symfonika tour. A přímo na místě je i Martina Hřebíková. Martino, začal už koncert a kolik lidí si ho nenechalo ujít? Herečky a modelky, které jejich vizáž živí, spojuje velmi často stejný problém. Nedokáží se smířit s uvadající krásou a přibývajícím věkem. Velmi často tak přijde na řadu plastický chirurg. Iveta Bartošová se konečně začíná ozývat světu. A jak to tak vypadá, chce si teď ve svém životě udělat razantní pořádek. Rozešla se svým italským milencem a chystá comeback. Naše reportérka natočila exkluzivní rozhovor s Ivetiným novým spolupracovníkem, který za ní má komunikovat s médií. Bandová odletěla do New Yorku. Tam teď bude 3 týdny pracovat na své sólové desce. Její program před odletem byl dost nabitý. Musela stihnout koncert v Německu a jedno prestižní focení v Praze.